Pojď vitálně ven. Vystup seděli. A dovnitř. Ti podržím dveře. No, tady si pojď. Tohle připadení, ty píčo. Vážně, tohle budeš dělat? To nemyslíš vážně, že ne? Už máme nějaký postel? Toho prv. I get a bag, no chips, I get these chips, no dough. Hej, ten type, kámo, ten... Ty seš, kámo, marnej, pičo. Ty seš marnej jak blázen. Mě fakt zajímalo, kdo seš, ty pičo. Retarde, vole, promluv. Koko, tupí, dej mi všechno, co máš. Tak, pojď, ty svině. Pičo, jeden, on vytáhl zbraně. Ty koko, to je čůrak. Zmrt skurvenej, vole, neboj se, pičo. Jeď. Kokot, vole. Dostal hlavu dřív, vole, než stíl zmášel spoušť píčus. Bych byl taky happy, ale podle mě jako ten Norris, jako takhle, on ten Norris toho McLaren... Já nevím. Jako, sorry, jako... Ty jo, my fakt budeme... Být úspěšný, nebo vyzval? Pozitivně. Sedm neurošte... Vástav se kůra do píče, lebo ti na... Vojta 1070, jeden zabil za PDM-ko, druhého pronásledujem, byl boxilu. Pomez! Venko, píče, pojď! Příjemku, pokusím se ho zajistit, toj. Aktuálně jsem pešo. Dolítal, schápeš? 10-20 toho druhého. Ne, já chci letět dál, nech mě! To je tupec. Účastnám se, co už je svandovat černá. Já nevím, já ho fakt zabiju. Přiznal jsem mu.